rady. Mm-hmm. Oni totiž nevěděli mít fotku, ty Lonko. Nevěděli. Ale oni tam zapomněli, co to bylo. Máme náš oficiální program. Za zvuku fanfár přichází slovutná vědecká rada. Prosím, povstaňte.
pouce. Poučení o tom, kterak takovou řeč pronést, jsem hledal u mustr Františka a ten říká toto. Jubilejní řeč je pětiminutová moudrost natažená na 2 hodiny. František Vymazal ovšem měl zkušenosti s obvyklými jubilejními řečmi, poněvadž přátelé, na strécovství je 5 minut málo. Oni pilíře strécovského myšlení, kterým je lidskost, humor a umění, to všechno pevně zakotveno v základech strécovské životní rovnováhy, to je moudrost na celý život, nikoliv na pouhých 5 minut. A proto těch 5 minut, toto žalostně málo, musíme dalekosáhle překročit a přeskočit, poněvadž vzpomínky na strécovskou moudrost ve vás budou žít i všechny další dny. Ale je tu další poučení Františka Vymazala. Dalším bodem jubilejní řeči je obvykle připomenutí úspěchu a všeho, co bylo dosaženo. Vážení přátelé, ani tuto stránku jubilejní řeči nemohu jenom tak splnit, jak obvykle v jubilejních řečích bývá. Těch činů, kterými se stréci a tetiny zasloužili o lidstvo, je tolik, že by nám nestačil čas. Ano, všechny strécovské veliké činy a vzácné činy našich tetin jsou sledovány a zapsány v systematické evidenci strécovských úspěchů a vítězství, zkrátka SESUV. Prosím vás, pokud si to píšete SESUV, ne VESUV. VESUV je něco jiného, VESUV je hospoda v Pardubicích. Ano, tam jsou všechny tyto činy evidovány. Od toho, že strec XY na své zahradě zachránil ježka, až po hrdinské činy stréců a tetin, které zatím nemohou být ani zveřejněny. Vážení přátelé, ani tento bod tedy nebude podle směrnic jubilejní řeči. Ale je tu další. Dalším bodem jubilejních řečí je vyzvednutí zásluh vedení, které všechny ty úspěchy jistě motivovalo, řídilo a způsobilo. I zde je to jinak. Vážení přátelé, nikoliv my držíme strécovskou myšlenku, nikoliv my ji neseme do světa, ale ona nese nás. Je to tak, že vědecká rada místo toho, aby upachtěně musela něco roztáčet, většinou brzdí. Ano, my musíme strécovskou myšlenku v jejím rozletu často krotit, poněvadž ona ve své snaze jít přímočaře vpřed je vystavena tomu nebezpečí, kterému je vystaven každý, kdo chce přímo vpřed jít, že totiž obvykle šlápne do kravince. Stréci a tetiny, strécovská myšlenka je veliká a vznešená. A právě těm, kteří dnes budou promočeni, bych chtěl sdělit, že tento den jejich života je významnější než vstup do nějakého spolku, do nějaké zahrádkářské organizace, Francouzské akademie věd, Královské společnosti nauk, to všechno je zanedbatelné, poněvadž dnes se noví stréci a nové tetiny, dnes se podruhé narodíte a zítra ráno, až vás přestane bolet hlava, potřetí.
přece jenom, přátelé, k jubilejní řeči patří něco, co bych přece jenom dodržel. A to je mírná sebekritika. Sluší se, aby takové každé hodnocení, které je ohlédnutím se, bylo zároveň doplněno něčím, čím si přiznáme, že v něčem ještě nejsme úplně dokonalí. Je to skromnost. A já bych, vážení přátelé, za Strécovskou univerzitu skromně vyznal, že jsme příliš skromní. Tam totiž, kam přijde strec nebo tetina, tam se rozsvítí. A tam, kam přijde tetina, tam se rozblítá. A proto tedy moje závěrečná slova budou tak, jak by to řekl strýc Ruda Zavadil. Tedy 40 let je za námi. Avšak ty, strýcovská myšlenko, ty duchu strýcovský, leď dále směle a výše. Ano, ty duchu strýcovský, buď zdrav a vesel a ničeho se neboj. Trvalého pověření stréca rektora, tedy těmito slovy považují naše 40. setkání za rozpoutáno. Bavte se dobře, přeji vám všem radost, úspěch a krásnou vyhlídku na další a další a další setkání. Děkuji vám a bavte se. Děkuji Strecovi Klapetkovi a přistoupíme k udělení ceny Josefa Blahy. Vážené tetiny, stréci a hosté, dovolte, abychom po slavnostním a velice těžkém rozhodování udělili cenu Josefa Blahy. Já bych prosil stréca přítomného našeho Fuchse, aby přečetl statut této ceny. Josef Blaha, narozený v srpnu 1943 a tragicky zahynuvší v září 73, absolvent Velkomoravské univerzity fakulty Strécovské, byl nejenom příkladem muzikantské dokonalosti, ale byl to především dobrý člověk. Vědecká rada naší univerzity se usnesla, že k uctění jeho památky bude udívat cenu nesoucí jeho jméno. Tato cena je nejvyšší uznání, které Univerzita Velkomoravská uděluje. O tomto udělení rozhoduje vědecká rada, a to ve všech oborech umění. Držitelem se může stát nejenom absolvent této univerzity, ale každý, kdo se v umělecké práci přičinil o přínos a větší slávu svého oboru. A pro letošní rok nejvyšší po rozhodnutí vědecké rady a naší alma mater se stal Jan Slabák, kterého všichni znáte, našeho stréca, a nejen z Moravánky, ale vůbec. Já prosím stréca Šimička, aby se ujal předání medaile. Vážení stréci, vážené tetiny, buďte tak laskavé a povstaňte.
60 lety se v Kelčanech na moravském Slovácku narodila osobnost, která už se nesmazatelně zapsala do hudební historie. U kolébky tehdy stály mimořádně 4 sudičky. První pravila: budeš muzikant. Druhá dodala: půjdeš do berlínské filharmonie ke Karajanovi. Třetí řekla: do Berlína nepůjdeš, ale založíš Moravanku a tvoje sláva dosáhne nebes. S tvou trumpetou budete společně rozdávat barevné ruční kvíti v podobě melodií, které se budou usazovat v srdcích všech pozemských posluchačů. Tou osobností je Jan Slabák, trumpetista, kapelník a skladatel. Do roku 1972 začala pozvolně dechová hudba stagnovat. Ale 7. února 1972 uhodil blesk z jasného nebe, kdy brněnský rozhlas odvysílal první historické snímky nově vzniklého souboru Slabákovy Moravanky. A slova první i třetí sudičky se naplnila. Zakrátko ovládla tato kapela všechny rozhlasové vlny, televizi, následovaly gramofonové desky a notový materiál Moravanky zdomácnil v amatérských orchestrech. Je nespochybnitelné, že zásluhou Jana Slabáka a jeho Moravanky česká dechovka v posledních 3 desetiletích neodumřela, jak bylo často předvídáno, ale přinesla novou vlnu renesance u početné vrstvy hudebníků mladé generace a také u posluchačů všech sociálních skupin. A teď jistě čekáte, co předpověděla Janovi 4. sudička. Dne 5. listopadu 2011 získáš nejvyšší ocenění Univerzity Velkomoravské, cenu Josefa Blahy za renesanci české dechové hudby. A tím, vážení strejci a tetiny, se naplnilo proroctví 4. sudičky. Skončilo, já to nemá konce tady ty narozeniny, no. Takže děkuju všem, hlavně strýcům tady. Čau, já jdu dirigovat. Akademickou hodností docent obdrží tyto významní strejci. Strejc Milan Černohous. Strejc Kumrát Vladimír. A strejc Kocáb Vladislav. Jako další obdrží tento titul nebo tuto hodnost docent následující strejec. Prosil bych, aby se dostavil. Strejec Bedřich Měnička. Strejec Václav Tolar. Strejec Mucha Miroslav.
strýc Mirek Veselý. Dovolte mi, abych s mocí úředními dané jako režie večera poprvé vstoupil do programu a přerušil ho, protože ta informace určitě stojí za to. Za mými zády teď vidíte čtveřici strýců, ale oni to nejsou obyčejní strýci. Já bych to rád ještě trošku doplnil. Chybí tady strýc Jindra Schmidt, který se nedostavil. Možná mu jenom ujela tramvaj, ale zatím tady není. Také mezi ně patří ještě sem na jeviště strýc Láďa Kaňa, který už ovšem titul docenta má, proto zde není. No a samozřejmě tuto část strýcovskou této skupinky, možná už někteří tušíte, o co jde, by měli doplnit, kdyby tady mezi námi byli samozřejmě zesnulí strýci, náš věčně trvající a mezi námi přítomný strýc Ruda Zavadil, Karel Gross a Miloš Gross. A kdyby tady mohli být, tak by tady bylo kompletní kombo Rudy Zavadila z roku 71, které stálo u zrodu toho krásného strýcovství. Zakládající strýci. A já při té příležitosti v rámci toho malého přerušení poprosím našeho pana zvukaře o ukázku, o skladbu z toho roku od vlastně těchto muzikantů. Takže teď chvilku poslouchejte kombo Rudy Zavadila. Děkujeme.
vesničkou a ponící. Stačí, děkujeme panu řediteli, děkujeme, stáhneme to, dostracená. My se nestratíme, pokračujeme ještě v udělování, vyznamenání a pověření. Prosím pěkně, pověřovací dekret s akademickou hodností profesor bude udělen následujícím strécím. Strec Štěpán Máto. A strec Kazele Jiří. Strécovské síly obdrží následující strécí a hrtetiny. Kapela MR Swing, prosím kapelníka stréca Rudoleckého. Dechová hudba Moravanka, prosím stréca Honzu Slabáka. Nostalgia Quartet, prosím Jakuba Výborného, strýca. Strýc Bernátek Miloš. A to nejlepší nakonec, milá tetina Gábina Vránová. Se jde nachodit. Přejeme jménem vědecké rady, jménem nás všech. Pozor dneskou, soutředěme. Řád obrovské síly uděluje vědecká rada strýcovi Václavu Tolarovi. 100. Strec Tolar, prosím vás, ať se sem dostaví rychle. Je tady? Strec Tolar. Prosím vás, odežiňte ho od baru. Já vám na něho totiž zatím musím něco prozradit, proto jsem to přerušil opět. Strec Tolar totiž měl touto dobou být úplně jinde. Na své cestě a ne zrovna blízko. Přímo v Himalájí v Kathmandu. A strec Tolar, a to je pravda, teď si nedělám legraci, když se dověděl, že bude tady na půdě strécovské vyceněn, zbalil, přebukoval letenku a přiletěl o týden dřív. Ta legrace stála mezi náma 11 000. Strec Vašek Tolar!
za obrovské síly obdrží cymbalová muzika Morava. A já bych prosil Aničku Dvořákovou, aby je převzala za ně. Blahopřejeme jménem celé vědecké rady. Tak, přátelé, nezbytnou součástí každého našeho setkání musí být zpráva o hospodaření. To je pro někoho velmi zajímavé, například pro mě, ale hlavně pro stréca Přikazského. Skřebského, promiň. Vážení stréci, jako každý rok mám čest předstoupit před vás, abych se na vás jinak rád podíval, protože vaše množství mě dává trošku lepší náladu na měření pokladny, taká bude. Zaměřuji se hlavně na to, jak se nám dařilo hospodařit v loňském roce. My jsme dosáhli příjmu 121 500 korun, z toho jsme vydali 94 500 korun a zůstalo nám pro rok 2011 27 000 korun.